4-17, 2-7, 5-15. Kudáku, si našel jako svoji cestu, jak hrát League of Legends. Daj mu pryč Prowlers, takže... To zase bude trucová, bude nějakýho Volibíra, jipí na to, no, řekne, že když mu to nevrátí, tak nebude hrát. A všichni diváky burcu, jak tomu by hrali APRL-ku a zničíš celý solo queue. Ale ono se to docela jako přehouplo, protože dřív, když by si 3 roky zpátky, nebo 2 roky zpátky, když on dostal ban, tak prostě by si viděl, že na Redditu prostě lidi jenom fakt čistě píšou to, že prostě je to jeho playstyle, tak ať ho nechají hrát. A teďka už to prostě není tak, že je to fakt jako třeba 90-10%, teďka už to máš prostě 50-50. Když už prostě jako lidi píšou, že už by prostě jako za to, co dělá, tak prostě jako by ten ban dostat měl. Takže už aspoň se jako lidi trošičku zpamatovali. Ještě lidi trošku dokážou rozlišit to, kdy to fakt je griefing a kdy to je jako to, že má jiný playstyle. No vlastně, takový ten soft ending, že jo? 2 týdny zpátky, nebo týden. Jo, dostal, no. On dostal asi 4, ne, za tenhle měsíc, myslím. Nebo jako za duben, ne, za tenhle měsíc. No tak je to docela veselý. Tyler ten psal zase spoluhráčům, ať si ostřelí hlavu na mistrokovýho, ne? Co? Fakt? Jo, jo. Ale to se nebude Tyler... nikdo, prostě tomu nikdo nemůže mít zazdy, když hraje 22 denně nebo kolik on jí hral. Yep. Tak hlavně o týpci třeba target intily, takže to z tebe dostane jako to nejhorší asi, taky, no. To je... No, ten bore, to, jako, to jako člověku nepřeju, no, to musí být hodně brutální. Jak si jeho s tou syndrou 43 smrtí, nebo kolik jeho přijde. Co? No. Jako tady na svět, ale dneska druhý den smrtí ze syndrou? No. Jo. Jakože omylem 43krát umřel. Jo, to bylo omylem, Jakoby omylem měl asi lagy, no, nebo něco takového. Omylem se mu to sekal, vždycky sekal na mě a lagl mu to. Nesnáším, když umřu na lince třeba 3krát nebo 43krát. To prostě vrátí jako nějaký jako silný AP itemy. Mně se zdají prostě AP itemy strašně useless. Jako jediný, co mi přišlo úplně... Půjde do botu, vezme jim sám, za pak je to easy, vezme prajo a GG hrám pro enemy. Bocet. Já můžem volka pro botem. Jo. Když tak jednu flash za flash na tu záju a pak jim můžem zabít na levelu 3. Už máš zase igrat. Top gameplay. No je to jasný. Myslím, že budu dneska hrát teleport. Tohle ty seš, bez prdela seš jeden z nejklidnějších a nejvyrovnanějších lidí, který znám. Ale na LoLku se prostě jmenuješ Topi Diagnoza a hraješ Kleda s Ignitem na blind pick. I don't fucking get it prostě. Z nostalgie poslat. Třeba, už nabíjám. Okay, fake taxi. Berte. Bereš ji? Za 5. 4. Ne. No, tak to asi ne, tak to asi nebereš. To už back off, kámo. Kámo, oni se budou bát. Hele, pomoc! Jestli jsem pořádnej terorista, jak půjdu svoje hranici, kdyby začínali na redku. Kámo, my jsme to trošku rozbili tu hru. Dobrý já to nevím, je. Co to děláte, ale... My jsme v klidu, my to tady vejtíme. Jdeme Ahri. Ty vole. Dobijáci. Ahri flash. Já mám first strike, farmím. Já nemám first strike, tak back. No. Aligátor. Jo, to je jenom jdu. Proč mě právě flashnul? To šavnout. Já si blisnu. Král, on to misnul, jo. Jo, on flashnul a misnul. No cap. Čeknu ti blue. Já ti tam kurva bajo jajo. Jsem tu, jsem tu. Jo. Má flash ten Krakas. Krakas nemá flash. Nemá flash Ahri. Jsem to misnul, kámo. By the way, když budete takovat low fight, tak tady budu. 5 vteřin. Flashu. 4. Krakas nemá flash? To je nice step. Okej, to je prime AK. Mám red. Okej. Veliký. Rakan misuje z botu teď. A bude ještě daleko. Oh, oh. Škoda. Rakan bot. Teče tu Ahri. Ahri nemá ovčka. Ahri nemá ovčka. Já mluvuju. Já popu ghostem. Slowly, jo, slowly. Rakana. Nice. Tu Ahri. Ahri nemá nic. Okay. Ahri first. A Zaya flash. Nemá furt účko ta Zaya. Nemá flash ghost. Má furt účko. Nemá flash ghost. Jede. Nice. Tak to mi to líbí. Ale ještě projdu midem a tam taky zabiju. Yes, já vím, mám tady kamoše. Jo, do, to zmátím. Ne, okay. Nemá flash, ale má účko. A tenhle taky nemá flash. Nazdar Roshi, jedeme dál. Jedem, 3 vteřiny do štítu, neuteč. No pohodě jsme jde. Ale říkám, neuteč. Co, kurva, kde se to v tobě bere, Tomáši? Uklidněte se. Já ti říkám, že prostě, lokální lidi prostě. Kámo. To je jenom přátelský kod gameplay, co je? Prostě pikneš Kleda, co to s tebou okamžitě udělá z minuty na minutu, ty vole. To byl, já jsem nejvíc přátelský klet na tomhle serveru. Teď srač. Já ti běžím sem. Já ti ne. Kamil má všechno, nemá účko. Ahri nemá flash. Ten tu, Denny, ten tu. Jsem jasnou studníček, ten byl pitný, Denny. Zaya už má R.
co jsi? Už fail, jsi ono nepoužije. Pomoc! Já nemám damage. Musíte mu tam udržet ten brindák. Ne, to nefunguje. Marksmanovi. Ne! Hajzo! Jo, no je ten rozšířený mod wheel, asi si nepřijal nový emoci. Na to zapomněl. Můžeme vzít ten hej, pak ty zhrál a pak ten mod. Jdeme pro finish, kámo. Yes. Jdeme do fontány, oši. Veď, počkej, ale já hraje na turbo flanku. Jdeme pro finish. Ježiši Kriste. Já to je rakaný hroznej čunťa. Já to chci poslat do fontány, kdo najde se mnou, tak je trapnej. No, tam no. Tak šel. A mažo, ne, pro mýho Mark jsme na cokoliv. Jseš psychouš. Prostě reset. Jo, to učko mě odhodilo. Kámo, Davide, ty jsi doběh jako dobrá. Ty vole, to byl ten náhry turbo flank. Já jsem víte, jak dlouho jsem pro ně makal. Počkej, náš mi dáš? Ne, no. Víš, jak dlouho jsem makal na tyhle dva staky pro Magi. Ani hovno, kamaráde. No, já se tady hraju s Mervítkem. Hezka, že? Co takový fan je tam nakladá? Ježiši Kriste, ty vole. Jseš kukilo. Co děláš? Ne, moje staky, kurva! Jasná karma za to, že nasi osnáma. Je to tak, měl jsem to seběhnout. Teď si to uvědomuji zpětně. Chtěl bych se ti, Tomáši, především omluvit hlasitě, no. Tak aby to bylo zjevný, že to uznávám svoji chybu a své pochybení. A je mi to líto, že jsem neměl týmovej duch, když to bylo nutné. Tomášek zase bejtí jako mistr. No, kámo, tak se to se nás nebude nechám utčit. Jo, nás split pushuje, ale... Jsi nechal zabít. To je někomu zajímá. Mohl jsem kopnout dřív, kámo, ale... Okej, okay, no, Danny, flash! Pšu! Penta killer! Kámo, Penta killer! Oh my god, Danny, Penta! Zase! Zas to našel, zase vír! Zase vír! To je blázen. Nesuba se zbláznila! Já tady ruším recall. Kuťa. Je. Ten tě na to. Ty vole. To bylo dobrý kombičko. Zabijak. Já mám pocit, že ty s náma hraješ jinou hru. Ty vole. Co je? Já se jdu vyfotit nakonec. Gigi. Mám stejně jak minutu. Já až přemýšlím, co uvařím na tu třetí hru. Uvařím. A já nevím, jestli pro vás upeknu toho tanka. Co? Nevím, jako bude, možná to bude jako boj Vošena, protože on ho hraje taky. Okej, okay, tak to je nejvíc překvapivé v draftu. Za něj, o něj projevujeme teda velký zájem zatím v průběhu jenom této série. Generální draft threat, nebo to prostě bude Niko na top. Čau!